nedělní obídek. Halt jsem si naplánoval nějak tu cestu, přišel jsem tam vlastně ve chvíli, kdy oni přicházeli. A už tam stála fronta. A sice na mě vyšla řada, takže jsem jet. Ale už nezbylo na přidání. Takže bohužel dneska jedna miska polívky. A asi zbytek bude, jako zbytek dnešní stravy asi bude doplněný jako z popelnic. Protože halt už jsem jakoby jako člověk, to říct, jako rezignoval, jo, protože když mi zbylo těch 470 korun, tak jsem si říkal, tak halt, vole, budu jako ten píčus, vole, který jsem byl, že jo, že jsem chodil do práce a pak jsem seděl doma v ohladu a počítal každou korunu, anebo mi to bezdomovci vysvětlili, že peníze se nepočítají, že se chodí do popelnic. Jo, takže včera k večeři někdo prostě doma uklízel, někdo vyhodil hermelín, prostě už se mu nezdál, jo. Vůbec nesmrděl, prostě voněl, zabalený, jo, originál v krabičkách, prostě někdo to hodil do popelnice, tak mi to známý přines. Tak se na to juknul, vypadalo to suprově, vonilo to suprově, asi 14 dní prošly hermelín, jo. A tak jsem ho nakrájel na rohlík, šoupnul jsem to do trouby, no to bylo jeden sejra, tak jsme to tam zlábli s mojí novou návštěvou, protože teďka u sebe ubytuju jeho staršího bezdomovce, tady prostě nechtěl jít do Jablonce na tu noclehárnu, nebo jak co to tam je. No, takže teďka u mě prostě přespává bezďák. A si říct něco jiného. No a druhá várka, tak na tu jsem nakrájel ještě ten výrobní salám, jako kebab, že jo, když se krájí, tak prostě takhle to bylo posypaný tím kebabem. Hezky jsem to nechal zapíct, pak jsme se nějak zakecali. No samozřejmě jsme vyhulili nějaký jointy z popelnic, takže jsme byli a trošku se to připeklo, ale zlábli jsme to a nikdo si nestěžoval. Naopak, myslím si, že údiv Jirky, jo, kterýho jsem si vzal domů, snad s ním natočím rozhovor, tak údiv Jirky je vlastně od včera, kdy šel ke mně spát, že jo, nebo od pátku, dneska je neděle, tak byl takový ze všeho toho udivenej, že to ještě neviděl. No a včera večer už, jak jsme se zhulili, tak už se strašně smál tomu, že má osobního kuchaře a že vlastně nic nemusí, jo, že má bydlení zadarmo, prostě střechu nad hlavou, ohřeje se a tak jakoby strašně se tomu smál, no. Ono to totiž mezi bezdomovcema je tohle jakoby obrovsky, obrovsky vtipný. A něco jsem chtěl říct. Mám rozpracovanou myšlenku těch důchodů. A až vám natočím to příští video, jak kde porovnávám komerční pojistky s pojištěním, který nám nacpal stát, jo? Že my jsme si to dobrovolně nezvolili, to stát nám nacpal, tak si myslím, že se pár lidí jako opravdu chytí za hlavu.